válka. Diplomacie v roce 1914 selhala a situace se jí vymkla z rukou. Konflikt, který měl být jen krátkou trestnou výpravou proti Srbsku, se rozrostl do obřích rozměrů. V zákopech plných bahna, vší a krys a v nekonečných bojích muže proti muži se mrtví počítali po statisících. Za 4 roky utrpení, pro které se vžije označení Velká válka, překročí celkový počet obětí 37 milionů. V těchto děsivých kulisách se formovaly osobnosti, které se po roce 1918 podílely na budování československé armády, první generace armádních generálů. Stejně jako se měnila československá a později česká armáda, lišili se od sebe v jednotlivých etapách i lidé v generálských uniformách. Právě tuto proměnu chce alespoň z části zachytit tento cyklus. Československá armáda vznikla dřív než samostatné Československo. Naši vojáci bojovali na všech frontách od Srbska přes Rusko, Francii a Itálii po celé Evropě. A právě oni, a zejména pak českoslovenští legionáři v Rusku, se zasloužili o vznik nové Československé republiky. Řadu z nich válka vynesla do generálských hodností. Po jejím skončení se jejich osudy logicky protnuly při budování nové Československé armády. Slovák Milan Rastislav Štefánik. Když začínala válka, bylo mu 34 let. V roce 1914 uznávaný astronom, žijící jako francouzský občan v Paříži, byl mobilizován coby řadový pěšák. Na vlastní žádost byl přeřazen na letecký výcvik a jako pilot se účastnil bojů na západní frontě a v Srbsku. Významně uplatnil své diplomatické schopnosti a styky s vlivnými francouzskými a italskými politiky a v letech 1916 až 1918 se podílel na vytvoření československých legií v Rusku, Francii a Itálii. V boji za vytvoření první československé armády sehrál klíčovou roli. Radola Gajda, 22 let, vlastním jménem Rudolf Gajdl, se narodil v roce 1892 v Kotoru. Mládí prožil v Kyjově. Narukoval jako dobrovolník a po vypuknutí první světové války přeběhl a přihlásil se do černohorské armády. Poté přešel do Ruska k první srbské divizi v Oděse a v lednu 1917 vstoupil do československé brigády již jako kapitán. Jeho hvězda rychle stoupala a v době bojů s bolševiky dosáhl hodnosti generála v ruské armádě. Jeho velitelské schopnosti byly nespochybnitelné a mezi vojáky se těšil velké oblibě. Otakar Husák, 29 let. Rodáka z Nymburka, profesí chemika, zastihla válka v tehdy ruské Varšavě, kde pracoval. Jako občan Rakouska-Uherska měl podle mobilizačního rozkazu nastoupit do rakouské armády. Odmítl ho uposlechnout a spolu s dalšími krajany vstoupil v Kyjevě do české družiny. Díky úspěšnému bojovému nasazení při rozvědkách zakrátko velel rotě v hodnosti podporučíka. V předvečer bitvy u Zborova byl zraněn. Po vyléčení odjíždí jako velitel prvního transportu na západní frontu do Francie. Sebevědomý a vzdělaný důstojník se stal oblíbencem prezidenta Masaryka, což mu umožnilo rychlý kariérní vzestup. Alois Podhajský, 50 let. Rodák z Blatné, úspěšný absolvent vídeňské válečné školy. V srpnu 1914 ho čekalo v rakousko-uherské armádě povýšení na generálmajora a dopole odjel jako velitel pražské zeměbranecké pěší brigády. Hned po válce se, byť s puncem Rakušáka, stal v novém státě zemským vojenským velitelem pro Moravu a Slezsko. V kritické době bojů s Maďarskem byl pověřen sestavením armádního sboru, coby strategické zálohy. Přestože sbor už do bojů nezasáhl, za pohotovou a důkladnou organizační práci si vysloužil velké uznání.
Ve vysoké funkci generálního inspektora armády se pak snažil dohlížet na budování funkční a apolitické armády. Češi bojovali na obou stranách fronty. Jedni v uniformách Rakouska-Uherska. Jiní na opačné straně, kde jich desítky tisíc vstoupili do československých legií. Pozdější generál Otakar Husák vzpomíná. 800 romantiků, nadšenců vytvořilo v Kyjevě 1914 českou družinu. Prvním revolučním projevem byly přihlášky dobrovolníků. Nebyl to právě lehký krok zříci se za branami kasáren vlastní vůle svých přání. Záhy přišla mizerná strava z prosté nadávky jindy vstřícných ruských poddůstojníků. I facky padly. Nadávkami na austriáctví a zradu vlastního císaře jsme měli dlážděnou cestu až do vlasti. V české družině byl nadbytek důstojníků a šarží, proto jsme se rozhodli, že důstojníky budou napřed ti, kdo umí nejlépe rusky. Všichni jsme si tykali, byli jsme sokolové a často staří kamarádi. Skočili jsme rovnýma nohama do tvrdého života ruského vojáka. Byli jsme zhýčkaní dřívějším blahobytným životem, mnozí z nás byli přímo skvěle situováni. Nech nikdo, kdo nepoznal těžké chvíle, neodsuzuje vojáka v poli pro alkohol a nikotin. Vždyť nikdo neodsuzuje dobrodění narkózy. Přirovnání snad nevhodné, ale přispělo k mému klidu a dalo mi mnoho. Novopečený rakousko-uherský generálmajor Alois Podhajský odjíždí v srpnu 1914 na srbskou frontu s pražskou zeměbraneckou pěší brigádou. Vrchní velitelství tuhý odpor Srbů zaskočil. Vojáci unavení nekonečnými pochody a vedrem se stali snadným terčem Srbů ukrytých v korunách stromů a v bludišti kukuřičních polí. Fronta poskytovala obraz nebývalé krutosti, všude ležela zohavená těla. Pražští zeměbranci museli ustupovat, Podhajský počítal vysoké ztráty. Nezdar operace se musel na někoho svést. Za viníky byli označeni čeští vojáci. Odmítali prý bojovat proti Srbům. Když znovu nastoupili do boje, nad pražskou zeměbraneckou divizí visela hrozba armádního velení, trest smrti pro každého, kdo by v boji zakolísal. Další ofenzíva zkrachovala a Rakušáci se museli vrátit za Drinu. Věděl jsem, že Srbové využijí náš ústup k dalším masakrům. Přesunul jsem brigádu k zadnímu voji a energickým výpadem jsme zvládli krýt přechod přes Sávu. Jako velitel jsem nabyl potřebné vnitřní jistoty a sebevědomí. Styl vedení boje a za všech okolností chladná hlava. Vlastnosti, které Podhajského předurčili pro vyšší armádní funkce, svěřili mu celou divizi. Když v roce 1915 hrozil v Karpatech ruský průlom, nasadili ho na jednom z nejexponovanějších úseků. Právě tam se pak Rakušanům spolu s Němci podařilo prolomit ruské linie. Už při prvních květnových průzkumných letech nad frontou francouzskou bylo Štefánikovo letadlo několikrát zasaženo střepinami granátů. Za leteckou bojovou činnost a za zřízení armádní meteorologické služby byl francouzskou generalitou dekorován válečným křížem. V hlavě mu ale už zrál ohromný plán. Postavit ze zajatců Čechů a Slováků armádu, která by pomohla spojencům a ti by pak, po porážce monarchie, uznali samostatné Československo. Okamžitě začal hledat spřízněné duše. Na podzim 1915 sám zažádal, aby byl vyslán na misi do Srbska a zařazen do francouzské letky. Po porážce Srbů ale museli překotně ustupovat přes albánské hory k moři. Chronicky nemocného Štefánika ústup k smrti vyčerpal. Musel s krvácením žaludku okamžitě do jedné z římských nemocnic. Své vize se ale nevzdal. Pomohla mu paní Claire de Juvenel, která vedla v Paříži salon navštěvovaný politiky a novináři. Šarmantní Štefánik se všem představoval překvapujícím prohlášením.
My, Čechoslováci, budeme mít svou aktivní armádu. A protože pomůže i vám, Francouzům, díky ní uznáte naši samostatnost. Můžete-li, pomozte. Největší část dobrovolnického vojska československých legií se logicky vytvořila v Rusku. Sem po dezerci z rakousko-uherské armády a vojenských peripetích v Černé hoře a srbské armádě v Rusku směřoval i Radola Gajda. 25. prosince 1916 byl na vlastní žádost propuštěn ze srbské divize v Oděse a odjel do Kyjeva, aby zakotvil v československé střelecké brigádě nástupkyni české družiny u plukovníka Trojanova. Gajdův příchod do brigády se odehrál v čase, kdy výrazně posílila svou pozici. Na východní frontě stejně aktivně působil Otakar Husák, člen české družiny, která byla určena pro výzvědnou činnost. Řada jejich příslušníků prošla rakousko-uherským výcvikem. Znali proto armádu protivníka a ovládali jeho armádní povely. Stali se tak doslova očima a ušima ruských divizí. Rakousko-uherské velení o tom vědělo a na polapení příslušníků české družiny vypsalo vysokou peněžní odměnu. Otakar Husák si za své hrdinství při službě v české družině vysloužil řadu vyznamenání. Paní Claire de Juvenel uvedla Štefánika i k francouzskému ministerskému předsedovi Briánovi. Štefánik mu neváhal předložit svou nabídku. Tábory na východní frontě jsou plné českých zajatců, příslušníků rakouské armády. Nabízíme Francii, že pro vás postavíme armádu, která pomůže zničit společného nepřítele. Chceme být ve svých hranicích svými pány a velmoci nám musí pomoci osvobodit Čechy. Brián pomoc slíbil a Štefánik mu představil Tomáše Garrigua Masaryka, který tak byl uveden do světa evropské politiky. Triumvirát Masaryk, Beneš a Štefánik se pak pasoval na jediný politický orgán zahraničního odboje, kterému podléhali všichni. Štefánik jde energicky za splněním svého snu i jako člen Národní rady. Neváhá se přitom aktivně zapojit do bojů na frontě. V dubnu 1916 získá povolení italského hlavního stanu v Udine schazovat při výzvědných letech nad rakousko-uherskými zákopy letáky v češtině a polštině, vyzývající Slovany k přeběhnutí k nepříteli. Kdo máš čest v duši a slovanskou krev v žilách, pamatuj, že je tvou svatou povinností využít každé okolnosti na oslabení těch, kterým dnes sloužíš. V Rusku se mezi tím chystala na své první bojové nasazení československá brigáda. Do Zborovské bitvy nastoupil Gajda jako velitel prvního praporu 2. střeleckého pluku. Před útokem nalezl ruského velitele zcela opilého a tak převzal iniciativu a celému jižnímu úseku brigády velel on. Naše oddíly vyskočily ze zákopů a strhujíc se sebou druhé části rychle prošly mrtvým pásmem. Dříve, než se mohl nepřítel vzpamatovat, prošli dvěma řadami jeho zákopů. Ukořistěno bylo 22 děl, přes 3000 zajatců a mnoho kulometů, které byly ihned obráceny proti nepříteli. Celý útok na pozice protivníka tak řídili dva čeští nižší důstojníci. Na severu poručík Stanislav Čeček, na jihu štábní kapitán Radola Gajda. Podobná situace se opakovala o dva dny později v bitvě u Volosovky. Tehdy 25-letý Gajda si vysloužil od ruského velení mimořádné povýšení na velitele 2. pluku. Část důstojníků se na Gajdův rychlý postup dívala s nelibostí. K pocitu křivdy se přidaly intriky a tak musel Gajda záhy čelit obvinění, že si během služby v srbské armádě neprávem přisvojil důstojnické hodnosti.
Byl zproštěn velení pluku a měl být poslán do Francie s transportem, kterému velel Otakar Husák. Díky němu nakonec Gajda neodjel. Komise za účasti Masaryka, která později jeho údajná provinění vyšetřovala, žádná pochybení nenašla. Štefánik na podzim 1917 odjel do Spojených států a zahájil tam nábor do dobrovolnické armády. Zveřejnil manifest Kto za pravdu horí. 5. listopadu vyplula do Francie loď Madonna s první skupinou dobrovolníků, kteří byli ochotni odjet na evropská bojiště. Celkový počet Čechů a Slováků z náboru se odhaduje na 3000 mužů. Nynější válka, vyhlášená bez ohledu na ústavu Království českého, dovršila míru nezákonnosti monarchie a přivedla národ k tomu, že se cítí být ze své strany zproštěn závazku. Dějiny ukazují, že jedině svobody dobyté národem schopným krvavých obětí jsou jim potom udrženy. Podporu našel Štefánik i u italské vlády. Itálie tak byla další z mocností, které uznali naši armádu a nepřímo tak i budoucí existenci Československa. Předání praporu československým jednotkám římským starostou bylo jednou z manifestačních akcí, které v roce 1918 svědčily o triumfu našeho zahraničního odboje. Ale situace československých legií v Rusku se v té době výrazně zkomplikovala. Po konfliktu s Leninovou vládou se velení legií rozhodlo obsadit Transsibirskou magistrálu vlastním pořádkem a dostat se tak do Vladivostoku. Gajda se jako první rozhodl porušit Masarykův příkaz nebojovat s bolševiky a dobyl Novonikolajevsk, město se 60 tisíci obyvateli. Šestadvacetiletý Gajda dobýval jedno město po druhém a v září 1918 byl povýšen do generálské hodnosti. Postupně se podařilo propojit všech 6 izolovaných legionářských skupin na magistrále. Českoslovenští legionáři odeslaní z Ruska do Francie se v červnu 1918 nastěhovali do tábora u Darny. 30. června složili na pláni za městem slavnostní přísahu. Předčítal ji kapitán Husák. Ve jménu naší národní cti přísaháme, že bojovati budeme po boku svých spojenců proti všem našim nepřátelům do té doby, dokud naše země české a slovenské nesplynou v samostatný a nezávislý stát. Tak přísaháme. Při této příležitosti předal francouzský prezident Raymond Poincaré 21. pluku bojový prapor, který navrhl nejlepší český malíř své doby, Pařížan František Kupka, sám legionář. Celou střeleckou brigádu čekal křest ohněm u Teronu. Kapitán Husák vzpomíná. Vzít Teron a udržet se v něm. My to těm Francouzům dokážeme. Vesnice byla v jednom ohni. Fontány vody a bláta vyhazované explozemi granátů oslepovali vojáky. Němci otřeseni bombardováním ustupovali na stráně za městečkem. Zběsilý útok jejich obrana nevydržela a brzy byl Teron v našich rukou. Protiútok legionářů vysoce hodnotil jak francouzský štáb, tak pozorovatelé. Urputností, nasazením i oběťmi se tyto boje vyrovnaly bitvě u Zborova. Bitva u Teronu probíhala ve dnech, kdy Národní výbor československý vyhlásil v Praze samostatnost československého státu. V
Tento den, 28. října 1918, byl polní podmaršálek Alois Podhajský stále ještě v rakousko-uherské uniformě na italské frontě. Nebojoval už za záchranu monarchie, ale cítil odpovědnost za svěřené vojáky. Díky obratnému manévrování unikl z nastražené italské pasti a podařilo se mu vyvést svoji divizi z hroutící se fronty do Slovinska. Odtud své vojáky vypravil vlakem domů. Měli štěstí. Při tomto celkově zmatečném odchodu padlo do rukou Italů ještě 360 tisíc vojáků Habsburské armády. Pro samotného Podhajského definitivně skončila válka až dva dny poté v posledním transportu do Vídně. Rakousko-uherskou armádou i prostými vojáky uznávaného Podhajského neodmítl ani nový stát. Ten jeho služby chtě nechtě potřeboval. I když byl většinou veřejnosti povrchně ocejchován jako zkostnatělý Rakušák, už 8. prosince byl jmenován zemským vojenským velitelem pro Moravu a Slezsko. Chtěl jsem písemný rozkaz, ale ministr národní obrany Klofáč to odmítl, že to není potřeba. To je typické. Nikdo nechtěl zásadní věci dávat na papíře. A když jsem šel po ulici v uniformě, pokřikovali na mě: Rakušák v krvavých kalhotách, protože kalhoty měly rudé lampasy. Jinou uniformu ale v té době neměl. A tak, když odjížděl z pražského nádraží na Moravu, aby se ujal své nové funkce, zadržela ho sokolská hlídka. Naše legie v Rusku v té době prožívaly jakousi válku v prodloužení. Štefánik sem přijel na inspekci nejen jako ministr vojenství, ale i ve funkci zástupce generála Žanena, velitele spojeneckých vojsk v Rusku. Zvolenou s tím, že 1. ledna 1919 přejde do řad protibolševické Kolčakovovy armády. Štefánik Gajdovi vyhověl. Kolčakovo působení ale provázely násilnosti proti civilnímu obyvatelstvu, korupce a pronásledování socialistů eserů. Postupně tak ztrácel podporu. Ani legionáři už za něj nechtěli umírat. Rudí začali vítězit. Gajda se navzdory vojenským úspěchům stále častěji dostával s Kolčakem do sporu. Nakonec se oba muži definitivně rozešli. Gajda se stáhl do Jekatěrinburgu. Tady poznal 16-letou gymnazistku Kateřinu Permjakovovou a záhy se oženil. Ještě než společně opustili ruskou půdu, stihl se Gajda zaplést do povstání eserů ve Vladivostoku a skončil ve vězení. Na základě intervence generála Čečka a za zásluhy, které měl, byl sice propuštěn, ale musel podepsat prohlášení, že se do Ruska už nikdy nevrátí. Teprve potom se mohl nalodit a na konci listopadu 1919 odplul do vlasti. Tomáš Garrigue Masaryk se do vlasti vrátil 20. prosince 1918, nyní už jako první československý prezident. V Horním dvořišti ho vítal i plukovník Husák. Masaryk na něho ukázal prstem a řekl: a teď do práce, udělám si svoji vojenskou kancelář a toho si vezmu sebou. Tak byl Husák jmenován náčelníkem vojenské kanceláře prezidenta republiky. Znali se už z Ruska, kde se setkali po bitvě u Zborova. Jedním z kořínků geniality Masarykovi bylo, že si uměl vybrat spolupracovníky. Otec, jak jsme mu mezi sebou říkali, bydlel v místním zámečku a často si mne tam bral na procházku, abychom byli sami dva. Vzbuzovalo to žárlivost. Zajímalo ho důstojnická otázka, mentalita a názory důstojníků. Otec mlčky naslouchal.
Zřejmě se zájmem, protože procházky se mnou se opakovaly. Já využíval příležitosti a vše, čím hlava a srdce překypovalo, jsem mu pověděl. Náhle přeskočil z osobního tématu. Jak to bylo s těmi Srby? Řekl jsem, že všichni, kteří vstoupili do brigády ze srbského sboru, tam dostali o hodnost výše. My po 3leté službě to dotáhli jen na poručíky. Štefánik tušil, že doma nemá šanci. Mezi ním a novopečeným ministrem zahraničí a blízkým spolupracovníkem prezidenta Masaryka Edvardem Benešem došlo po řadě neshod k otevřenému sporu. Štefánik mu ještě na mírové konferenci v Paříži řekl do očí, že ho považuje za nečestného člověka. Otázka, co se Štefánikem, zůstávala nezodpovězená. Uvažovalo se o postu velvyslance, ale konkrétní nabídka nepřišla. Čerstvý nositel řádu komandéra čestné legie, odjíždějící ze sibirské mise, poslal ještě z lodi vládě varovný telegram. Popravdě naše armáda v Rusku je fyzicky a morálně otřesená. Trpí tam a nakazí se. Bolševismus není filozofickou orientací, ale chorobným apokalyptickým chaosem. Demokracie s tím musí bojovat. Jinak bolševismus promění malé národy na národy slabé a v rozkladu. V Miláně ho dostihl telegram ministra pro Slovensko Vavroš Robára. Žádal ho o co nejrychlejší návrat do Bratislavy. Štefánik byl rozhodnut, že poletí letadlem. Všichni mu to rozmlouvali. Bude-li počasí nepříznivé, pojedu přes Vídeň tím vaším proklatým vlakem. Ještě pořád vám nedošlo, proč chci letět? Ani špičkou boty se nechci dotknout půdy Rakouska. V poledne 4. května 1919 letadlo Caproni s italskými piloty havaruje u Vajnor poblíž Bratislavy. Na pohřeb Masaryk nejede. Husák z vojenské kanceláře do Bratislavy telefonuje, že pohřeb je pro prezidenta příliš daleko. Pohřbu se zúčastní ministr obrany Klofáč, náčelník francouzské vojenské mise Pelé a také zemský velitel Podhajský, který na Štefánika vzpomíná. Slyšel jsem jednou později výrok předního politika, že zemřel ve vhodnou chvíli. Československo vystupovalo od svého vzniku jako spojenec Francie. Proto se koncem roku 1918 obrátilo na francouzskou vládu se žádostí o pomoc při výstavbě armády. Francouzská vojenská mise měla na její vybudování zásadní vliv. O skvělé výsledky se zasloužil její první náčelník, generál Maurice Pelé. Reorganizoval Ministerstvo národní obrany a prosadil zřízení generálního štábu. V kritické době bojů s Maďary na Slovensku byl jmenován vrchním velitelem našich vojsk. Když maďarská rudá armáda koncem května 1919 nastoupila do útoku, byl poučený praktik Podhajský navržen Ministerstvem obrany k rychlému sformování záložního armádního sboru. Už v červnu ale bylo podepsáno příměří a tak do bojů na slovenské frontě už nebyl nasazen. Stav armády ale byl pro Podhajského velkým zklamáním. Stejně jako postup Ministerstva národní obrany, když se v lednu 1919 bojovalo s Poláky o Těšínsko. Podhajský vzpomíná. Vedením bojů na Těšínsku jsem měl být jako příslušný zemský velitel pověřen já, ale Krakušákovi nebylo důvěry. Když došlo k ostrým krvavým bojům u Karviné, musel jsem bezmocně přihlížet provedení celé akce, která vedla ke zbytečným ztrátám na životech. Moje návrhy poutat nepřítele čelně v uhelné pánvi, kde vysoké haldy a doly stěžovaly nesmírně postup, a obchvátit křídlo Poláků, nebyly vůbec slyšeny. Generál Husák mi později sdělil, že lituje, že jsem nebyl pověřen akcí já. V počátcích existence samostatného státu si část politiků pohrávala s myšlenkou, že Československo nepotřebuje stálou armádu. Především ministr obrany Klofáč, stejně jako Masaryk, prosazovali představu, že postačí systém milicí.
Boje na Slovensku a na Těšínsku ale ukázaly jasnou nutnost vybudování stálé armády. Tu podporoval i Otakar Husák. Zdálo se, že mravní a tělesná výchova sokolská je pevným základem pro milici a že stačí ji doplnit výcvikem ve střelbě. Pokud však demokracie nemá vojsko, které jediné ji může bránit, není a nebude nikdy bezpečná. A tu právě naše republika je jedinečným příkladem státu, který vznikl vojensky, který měl dříve vojsko, než sám existoval. Bylo třeba vyřešit, kdo bude generálním inspektorem vojsk. Navrhl jsem spisovatele Machara. Macharovi se dařilo urovnávat spory mezi jednotlivými skupinami důstojníků. Zajímal se také o materiální stav jejich rodin, zmírňoval některé absurdní požadavky jazykových zkoušek, které museli podstoupit důstojníci bývalé rakousko-uherské armády. A tak zachránil pro službu řadu schopných odborníků. S oblibou navštěvoval kasárna a pluky, na cvičiště jezdil na koni, ale prezident to uměl přece jen líp. I když i jemu se kůň občas splašil. Radola Gajda dorazil do vlasti 11. února 1920 a záhy vydal knihu Moje paměti. Její publikování zřejmě rozhodlo o jeho dalším osudu. Gajda ve svých pamětech zdůrazňuje, že samostatnost nám dobylo především vystoupení naší armády na Sibiři. Snižuje tím zdánlivě zásluhy Tomáše Garrigua Masaryka o vybudování státu. A tak postupně převládlo přesvědčení, že nejlépe bude Gajdu někam uklidit. Armáda ho vyslala na 2 roky do pařížské válečné školy, kterou úspěšně absolvoval. Ani po návratu se pro něj nenašlo místo v metropoli. Byl jmenován velitelem 11. pěší divize v Košicích. Až v prosinci 1924 byl jmenován zástupcem náčelníka hlavního štábu a s rodinou se přestěhoval zpět do Prahy. V nové funkci si počínal velmi energicky a dostával se do častých střetů s členy francouzské vojenské mise. Už od roku 1921 na něj připravovali sovětští politici Ovsejenko a Čičerin obvinění ze špionáže pro Sověty. Bylo to zcela absurdní tvrzení a nikdy nebylo prokázáno. Budování armády vyžadovalo sloučení všech pluků, domácích i legií a dobrovolnických formací do jediného tělesa. Pro šéfa vojenské kanceláře prezidenta republiky, v té době už generála Otakara Husáka, to byl úkol číslo 1. Unifikaci musíme docílit za každou cenu. Nedocílíme ji nařízením, ale vzájemným oceněním. Slovo rakušáctví a diletantství musí zmizet z pole společné práce. Podle generála Husáka musela mít armáda jasně apolitický charakter. Jako důležitý krok k dosažení tohoto cíle prosazoval odnětí volebního práva příslušníkům branné moci. Je prokázáno, že volební agitace při posledních volbách měla na vojsko vliv neblahý. A proto žádáme o zrušení volebního práva aktivně sloužících vojáků. Právě proto, aby nedošlo k občanské válce, je třeba vojska politicky imunního. Podařilo se ho prosadit až v roce 1927, kdy Národní shromáždění schválilo zákon, na jehož základě se příslušníkům armády a četnictva odebralo právo volit. V září 1920 generál Husák změnil místo. Jako nestraník byl jmenován ministrem národní obrany v nastupující úřednické vládě. Po parlamentních volbách v následujícím roce svůj post opustil a čekal na splnění dohody, že po skončení mandátu úřednické vlády bude jmenován velvyslancem. Přál si odejít do Itálie nebo Spojených států. Čekal jsem na vyjádření pana ministra zahraničí Beneše 2 měsíce. A pak mi došlo, že jsem se stal nepohodlným.
Reklamovat u prezidenta slibu, že po dosloužení v ministerstvu půjdu jako vyslanec do Říma, nemělo pro mne smyslu. Čeček, který se stal náčelníkem vojenské kanceláře prezidenta, mi řekl, že se prezident ptal, jak se mám. Vysvětlil jsem mu, že jsem byl propuštěn jako služka, u které najde paní svoji blůzku v kufru. Že jsem na dlažbě. Již po třetí v životě, tentokrát jako generál. Záchrana přišla ze Živnobanky. Její ředitel, doktor Price, Otakara Husáka oslovil s lákavou nabídkou. Co byste řekl výměně postu generála za místo generálního ředitele v nové továrně na výbušniny u Pardubic? Mírová služba vojenská se mi nikdy nezamlouvala. Přijal jsem. Já, chemik, jsem se vrátil, odkud jsem před válkou přišel. Jako člověku mi ale zůstal hořký pocit tak zbytečného kopnutí do břicha. Za co? Za poctivou úspěšnou práci? Nechtěl jsem po ministru zahraničí Benešovi nic víc než odpověď, abych si podle ní mohl zařídit další život. A té jsem se nedočkal. 31. prosince 1921 jsem byl demobilizován. Zůstala mi hodnost generála v záloze. V lednu téhož roku zemský vojenský velitel pro Slovensko Mittlauser převzal francouzskou misi po generálu Pelém. Zároveň byl jmenován náčelníkem hlavního štábu branné moci. Pro zemského velitele na Moravě generála Alojze Podhajského to nebyla dobrá zpráva. Nemohl jsem se přizpůsobit metodickým a strnulým názorům Francouzů. Stále podléhali zkušenostem ze zákopové války. Vystupoval jsem při cvičeních proti jejich sáhodlouhým rozkazům, které přesně regulovaly postup obou stran, jako by byl protivník těmito rozkazy vázán. Trpně jsem přihlížel jejich provádění. Napětí mezi Podhajským a Mittlauserem si všiml i generální inspektor armády Svatopluk Machar. Se zemským velitelem pro Moravu a Slezsko Alojzem Podhajským si příliš nerozuměli. V situaci, kdy Podhajský neviděl smysl v další spolupráci a zažádal o odchod do penze, pozval jsem si je k sobě, aby si vše vyříkali. Výsledkem bylo smíření a pokračující spolupráce. Podhajský brzy pojmenoval problémy, se kterými se armáda potýkala. Při vyhlášení mobilizace v roce 1921 si důstojníci měli přinést vlastní stejnokroj, dalekohled, mapové pouzdro, mužstvo i jídelní misky, příbory a polní láhve. Upozorňoval jsem na neustálé přemísťování důstojníků bez rozumných důvodů a na bytovou krizi. Za 2 roky po převratu nedostali lidé v činné službě ani haléř na ošacení. Upozorňoval také na nesmírné platové rozdíly mezi domácími důstojníky a členy francouzské vojenské mise. Její generálové měli plat srovnatelný s platem prezidenta republiky. Ostře vystupoval proti jazykovým zkouškám, které měli složit důstojníci německé národnosti a s německým vzděláním. Podhajský sice neměl české školy, ale čeština byla jeho mateřská řeč. Považoval proto za ponižující, aby se takové zkoušce podrobil. Nescházely ani otázky, kolik psů měla babička Boženy Němcové a jak se jí jmenovali. A z toho jsem měl složit jazykovou zkoušku? Šířily se pověsti, že budu ministrem národní obrany. Nevěřil jsem tomu. Stal se jím syrový a šéfem generálního štábu Gajda, nejpopulárnější ruský legionář. V klíčové funkci se ale Gajda ocitl ve velmi neklidné době. V květnu 1926 provedl v Polsku generál Pilsudský vojenský převrat a prezident Masaryk s ministrem zahraničí Benešem se domnívali, že Gajda by mohl být pravicovými kruhy zneužit k podobné akci u nás. Jeho obliba nejen mezi legionáři se v tomto světle zdála být nebezpečná. Byl sledován na každém kroku, na hrad putovaly zprávy, s kým z důstojníků se stýká. V té době se Sovětům podařilo naplno rozehrát proti Gajdovi zpravodajskou hru.
podstrčené informace měly potvrzovat, že Gajda je sovětský špion. Civilní proces proti udavačům později generál Gajda vyhrál. 2. července 1926 byl postaven mimo službu a v polovině srpna byl poslán do výslužby. Pro ty, kteří ho chtěli potrestat, to ale bylo málo. Proces se táhl 2 roky. Řada svědectví byla nevěrohodná. Důstojníci, kteří nesvědčili tak, jak si nahoře přáli, byli odsunuti mimo Prahu, někteří jeho zastánci museli z armády odejít. Před kárným výborem k nám přišel generál Čeček, abych myslela na děti a přemluvila svého muže k odjezdu za hranice. Manžel odpověděl, že není na prodej. Kolik bylo příkoří, kolik pomluv, špíny a úderů. Špionem měl být ten, který tak úspěšně vedl svá vojska proti bolševikům a železnou rukou zaváděl na Sibiři pořádek. Vláčeli ho před kárným výborem po 2 léta, aby mu rozsudek z října doručili na Štědrý večer, kdy jsme seděli s dětmi u vánočního stolu. Sedmnáctého ledna 1928 byla Gajdovi výnosem ministra národní obrany potvrzena ztráta vojenské hodnosti. Stal se vojínem v záloze a stáhl se do ústraní. Celou svou duší byl voják zvyklý na přímý boj. V zákulisních bojích se pohybovat neuměl. Profesor Nakonečný ve své knize Český fašismus shrnul celý případ slovy. Nešlo tu o spravedlnost, ale o vyřizování účtů s člověkem, který se nepodřizoval samolibé autoritě. V tomto smyslu také Gajdova aféra patří k temným stránkám našich dějin. Je stínem jejich mytizovaných postav. Rok 1926 byl zásadní nejen pro Gajdu. Ministr národní obrany Udržal naznačil generálu Podhajskému, že hodlá obnovit funkci generálního inspektora branné moci a uvažuje o jeho jmenování. Podhajský od té chvíle znovu čelil nenávistné kampani. Tisk ho osočoval z rakušáctví. Zároveň k němu doléhaly zprávy o zákulisních jednáních v samotné armádě, kde docházelo k ostrým střetům mezi jeho zastánci a odpůrci. Náčelník štábu generál Syrový je tvrdě proti. Inspektor je zbytečný. Jako náčelník si prý stačí na všechno sám. Za to premiér Švehla byl s mým výběrem spokojen. Konečně by přišel na vedoucí místo pravý voják, řekl. Mám za to, tvrdil jsem já, že obě funkce, náčelník štábu a inspektor, vyžadují vyčerpávající práci a činnost celé osobnosti. Podhajský byl nakonec do funkce přece jen jmenován. Po 2 letech odloučení se mu podaří získat v Praze byt a přestěhuje rodinu z Brna na Malostranské náměstí. V roce 1928 vykonal 40 přehlídek a zúčastnil se 10 závěrečných cvičení po celé republice. Ministr národní obrany se mu mezi řečí svěřil, že se ho prezident Masaryk přesto ptal, co Podhajský vlastně dělá, není-li přebytečný. Ministr údajně prezidentovi poradil, ať se zeptá přímo generálního inspektora. S vojáky se mluví přímo z očí do očí. Masaryk to neudělal. Nevyhýbal jsem se nikdy boji, ale boji otevřenému s rovnocennými protivníky. Bylo ale těžké pracovat s chutí ve vnuceném úřadu, o který jsem se s takovými protivníky poprat nemohl. Vydržel jsem poctivě ve funkci do roku 1933 a odešel do výslužby. Otakar Husák zůstal ředitelem Syntézie v Semtíně až do roku 1939. Tehdy ho nacisté preventivně zatkli a věznili jej jako rukojmí v Buchenwaldu. Ještě předtím mu gestapáci při výsleších v Pečkově paláci vytloukli 14 zubů.
po osvobození se vrátil do vlasti na ředitelské místo do Syntezie Semtín a vedl jí do roku 1948, kdy odešel do penze. Po smrti první ženy se mu útěchou stala nová rodina. 63letý generál prožíval krásné období, kdy se mu narodila dcera Eliška. V únoru 1949 byl zatčen komunistickou státní bezpečností. Obvinění z protistátní činnosti se nepodařilo prokázat a tak byl po pětiměsíčním věznění propuštěn. Zemřel v roce 1964. Sebevědomý armádní generál Alois Podhajský trpěl pocitem, že jeho schopnosti nejsou dostatečně ohodnocené. Dopisy, které jsou uloženy ve vídeňském archivu, ale svědčí o tom, že byl mnohými osobnostmi velmi vážen. Svůj profil si pokazil, když se během okupace odmítl zúčastnit domácího odboje ve strukturách obrany národa. Přijal naopak nabídku členství v kolaborující protektorátní organizaci Českého svazu válečníků, ve které posloužil nacistické propagandě. Po osvobození v květnu 1945 byl zatčen. Po měsíci se sice dostal na svobodu, ale po roce mu byla kárným výborem Ministerstva národní obrany odňata vojenská hodnost a snížena penze. Zemřel na Štědrý den roku 1945 v kruhu své rodiny. Radola Gajda nesl své propuštění z armády a degradaci velmi těžce. V roce 1927 se stal vůdcem Národní obce fašistické a poté byl zvolen do parlamentu. V době ohrožení nacismem jasně prosazoval stanovisko, že republika se musí bránit. Prezidentu Benešovi nabídl v době nejtěžšího rozhodování své služby. Na protest proti Mnichovské dohodě vrátil všechna britská a francouzská vyznamenání a rozpustil Národní obec fašistickou. V březnu 1939 mu byla vrácena generálská hodnost, ale musel se vzdát veškeré veřejné činnosti. Po vzniku protektorátu se stáhl do ústraní a věnoval se práci na svém statku. Ale stále podporoval odboj proti nacistům. Finančně pomáhal československým letcům prchajícím do zahraničí. Opakovaně ho vyslýchalo gestapo, zvláště poté, co byl jeho mladší syn Jiří zatčen a odsouzen za odbojovou protinacistickou činnost k 8 letům těžkého žaláře. Manželé Gajdovi se také ujali Jaroslavy Selucké, dcery popraveného letce a odbojáře Radoslava Selucského. V květnu 1945 byl Gajda zatčen a po 2 letech strávených ve vězení souzen Národním soudem. Protože s nacisty nekolaboroval, postavil prokurátor Urválek obžalobu na jeho činnosti v Národní obci fašistické. 16. dubna 1947 podal Gajda obsáhlé písemné prohlášení. Na 28 stranách strojopisu se snažil shrnout svůj dosavadní život. Uvedl zde také, jak dospěl ke svému fašistickému přesvědčení. Viděl jsem v tomto hnutí prvky radikálního nacionalismu a prvky socialistické, což mi konvenovalo. Rozvíjel jsem činnost v duchu vlasteneckém a přeorganizoval jsem stranu na demokratické bázi, aby vyhovovala naší ústavě. Veškeré totalitní zásady jsem z hnutí odstranil. Nebyla kopií fašismu italského, ale organizace svérázná, česká. Fašistické pojmenování. Ve svém elaborátu ovšem nemohl mluvit o svém kritickém postoji k politice prezidenta Beneše, protože ten nyní seděl znovu na Pražském hradě. A v atmosféře sílícího vlivu komunistů se nemohl odvolat ani na své legionářské zásluhy v bojích proti bolševikům v Rusku. Gajdův elaborát je truchlivým dokumentem člověka, který ví, že bude podruhé v životě nespravedlivě odsouzen a který už si nepřeje nic jiného, než aby jeho nesvoboda byla co nejkratší.
květnu 1947 byl odsouzen ke 2 rokům těžkého žaláře. Po několika dnech mohl vězení opustit, protože trest si prakticky odpykal vyšetřovací vazbou. Odsouzení ke ztrátě občanské cti vylučovalo, aby mohl pobírat penzi. Vážně nemocný Gajda zemřel 15. dubna 1948.